Rychlostní schopnosti definujeme jako schopnost vykonávání činnosti v maximální možné intenzitě. Tyto schopnosti chápeme jako vykonávání krátkodobé sportovní činnosti do 6, maximálně 10 vteřin bez jakéhokoliv odporu anebo s malým zatížením. Důležité pro rozvoj rychlostní schopnosti je, aby bylo tělo 100% odpočaté. Rychlost trénujeme v tréninkových jednotkách společně s koordinací jako první. Až poté rozvíjíme sílu a vytrvalost. Proto je důležité neustále motivovat sportovce a sportovkyně k maximálnímu zatížení, a to formou odměny anebo vidiny vítězství. Proto v praxi využíváme pro rozvoj rychlostních schopností štafetové běhy anebo soutěžení.